Promyšleli jste lidi nad tím, co byste dělali, kdybyste ztroskotali na pustém ostrově? Osobně se přiznám, že když jsem několikrát letěl letadlem, tak jsem trošičku nad tím přemýšlel, že kámo, já bych byl asi v hajzlu. Teda zvláště ty myšlenky se mi dávají, když jsem samozřejmě v letadle, logicky. No ale dneska si vyzkoušíme, jaký by to bylo, kdybychom ztroskotali na ostrově. Vítejte lidi u nový hry, která se jmenuje Isle Builder. Tady v této hře si vyzkoušíme ztroskotání na pustém ostrově, což už můžete vidět tady krásně, že týpek letí krásně letadlem a prostě rozkotá a jo, je trošičku v hajzlu, protože přežil jako jediný. A vidíte sami, máme tady takhle krásný úplně rozkotaný letadlo a on tady prostě jen sám u toho ohýnku, to je prostě hrozný. A nicméně, my pomalu, ale jistě se neustále budeme zlepšovat, budeme si kraftit různé věci, jako teďko vidíte sami, kraftíme si krásně nějakou sekerku a je super na té hře, že vy vlastně dáte vždycky nějaký pokyn tomu člověkovi a on to sám všechno sezbírá, vykraftí a může pokračovat dál. A ta hra se mi strašně líbí, takže já jsem hodně zvědavý, kam se dneska dostaneme a pokud byste chtěli, pokud byste o to měli zájem a chtěli byste prostě i sérii tady z této minihry, z této hry, tak hoďte like a lidi, pokud tady bude pořádný ranec lajků, tak uděláme z této hry sérii, kde budu dál pokračovat prostě ve hraní a uděláme si z toho takovýhle pořádný malý městečko. My tady můžeme totiž kraftit a různě stavět všechny možné věci, vidíte sami, že tady toho opravdu bude hodně, co tady budeme moc postavit, třeba farmu, smelter, kámo, dokonce i radio anténu, no bude to opravdu hodně. Takže hoďte tam ten like, jak jsem říkal, a pojďme se instantně do toho vrhnout, pojďme si postavit náš první storage, což je teda jakoby nějaký skladiště na dřevo, jo, to prostě je takový to nejdůležitější, protože přece jenom, když máte čas, tak prostě si prostě dojdete pro nějaký věci, dáte si to do skladu a potom to už krásně můžete jenom využít, protože potom tu ty věci berete a nemusíte furt chodit to minovat, to je prostě ptá jako nadlouho. Jak už vidíte, už ten týpek tak krásně zase začíná kraftit, no a jako, fakt jako vypadá to dobře. Mně se strašně ta hra líbí, vypadá to dobře a hlavně co chci říct, my tady nebudeme nakonec ve finále sami, jo, já jsem viděl, že dokonce vy tady potom ve finále můžete mít i víc lidí, což je prostě paráda, protože furt se vám to bude urychlovat, že tady na to nebudete sami a vidíte sami, teď se mám pokračovat v tom, že se mám vykraftit teda workbench, jo, prostě normální krafták, tak pojďme se vykraftit krafták, potřebuje na to 5 dřeva a 4 kameny, takže není žádný problém, už si tady něco nafarmil, takže dobrý, fakt pak už to jenom takhle sebere a může prostě pokračovat dál, jenom teda potřebuje jedno dřevo, no, tak nevadí. No je docela zajímavý, že vlastně do poslední furt neustále teda ty kamínky sbírá, jenom ty kameny, co jsou tady takhle malinkatý, jo, to je docela taky zajímavý. A vlastně nemá krumpáč do posavač, takže nemůže ani jako kopat nějaký další jiný kameny. Co tak i vím, tak my si tady potom dokonce budeme moci i kraftit, nebo kraftit, vylepšovat vlastně ty lidi, protože oni budou mít prostě větší baťoch a podobně, budou si dokonce i dělat svůj vlastní baťoch, no všechno možný. Hele, teď koukám, že craft and build, takže co si máme postavit, nějakou věž, OK, opens new territories, upgrade to expand to view, OK, takže my když si uděláme tu věž, tak bude mít jako nějaký větší pohled, jakoby, že se nám otevře větší lokalita. Nevím teď, jak to mám pochopit. Docela mě štve to, že on neustále teda jako nosí jenom jeden kámen. On nosí dvě dřeva u sebe, ale jenom jeden kámen. Proč nemůže mít dva kamery taky? To je prostě tak těžký, nebo já nevím. No a tak co to bude? Oh, nám se jako rozšířilo. Jebočkej, je, nám přišel nový týpek. Close, nechci. Kámo, my máme posil konečně. Normálně tím, že jsme si to rozšířili, že jsme si vylepšili nebo postavili tu věž, a tak se nám rozšířila ta lokalita a tím pádem jsme jakoby našli v uvozovkách právě nějakýho novýho tady toho přeživšího, který přežil tuhletu havárku letadla. No tak to je super. Dobrý, tak počkej, pojďme něco teda zase znova tady udělat. Mám si udělat pickaxe. OK, dávám, abyste si udělali pickaxe na pohodu. Koukám, že ten pickaxe se teda už dělá teda v kraftáku, jo, takže to je docela taky zajímavý. Aspoň teda už můžou potom i kopat teda nějaký ty šutry, tak to bylo taky dobré. Ale fakt se přiznám, ta hra mě opravdu hrozně baví, jako je to i to parádní, jako v tom, že normálně vy se o to nemusíte starat, oni dělají úplně kompletně všechno, je to fakt super. No a já tady potom potajumky aspoň můžu hrát My Little Universe. No, pohoda. Tak paráda, už máme konečně pickaxe, sláva, ale oni teda furt neustále nekopou ten kámen, což je docela dost naprd. Počkej, co můžeme udělat tentokrát? Udělat si barák. Yes, to chceš? Uděláme si barák svůj vlastní. Jenom, počkej, oni to budou stavět v tom letadle.
OK, tak to jsem třeba nečekal, že oni to teda budou stavit v letadle, barák, ale OK. No je fajn, že jeden tam to dřevo nosí, druhej vlastně může to zase kácet. To je fakt super, díky tomu, že máme vlastně dva týpky, tak už konečně, aspoň to teda nedělá jenom jeden, jakoby, a je to rychlejší, což je fakt skvělý. Takže já zase nechám chvilku pracovat a to hezky dostavěj a jo, budeme pokračovat dál v našem upgradeování našeho, no, improvizovaného městečka. A díky tomu, že už mají teda ten pickaxe, tak je to samozřejmě zase všechno rychlejší, takže díky bohu za to. A můžete si všem už teda konečně stavit teda barák. No ale co tak jakoby si říkám, že co budeme potom craftit, jaký ten tutorial, tak se na to nemůžu furt dostat teda jako podívat. Ano, počkej, nebo let's wait until the character collect 8 foods. Ok, mám tady teďko počkat, než oni teda naberou 8 jídla. Není žádný problém, jo. Oni teda koukám, že to teda sbírají tady z tohohle stromu, což vypadá jako kdyby to byl nějaký už trošičku poschlej pomeranč, ale nevadí. Jestli jim to bude chudnat, tak to je hlavní, jo, ale jako, jo, proč ne? Takže oni teda, počkej, to se mi otevřelo nahoře něco, jo, 4 z 26, počkej, jo, to je to upgradeování, aha, movement speed. Počkej, co tam všechno bylo? OK, wood production, stone mining, crafting speed, jasně. Hej, tak to je dobrý. Takže my můžeme teda potom takhle teda jako to naupgradit. A vlastně oni budou daleko rychlejší a bude to prostě daleko lepší. To je dobrý. A koukám, velká kapacita, nebo celá kapacita toho jídla je teda 20, jo, teda v tom našem baráku. Tak to vypadá dobře. Tohleto se mi fakt líbí, že můžeme mít vlastně, jakoby furt neustále můžeme vylepšovat ty naše charaktery a potom budou rychlejší. Třeba právě jakož ten stone mining, jak tady je, tak teda, že, nebo i wood production. Vlastně furt neustále se budeme zrychlovat a potom oni musíme přijdou, ťuk a už zase jdou, že jo. To je fakt skvělý. Tak já bych to viděl možná na to, že asi trošičku naupgradujeme, protože už jsem Jirko tady zase nazbíral trošičku víc toho jídla. Takže bych dal teda ten stone mining, ten je aspoň bude lepší. A wood production bychom dali taky. Rovnou i ten stone mining vezmu znova, proč to zase nabral. Tak dobrý, takže co teď? Máme si teda prý vycraftit backpack. OK, takže budou teda moci konečně mít na zádech více věcí. To se určitě bude hodit. Máme teda, koukám, potřebujeme 15 dřeva a 21 kamene. No, nevidím to jako problém, protože oni teďko jsou daleko teda rychlejší. Teda aspoň já v to doufám, jako já sebe trošičku na upgrade. No počkej, mám teďko 5 zase upgradeu, tak... Dáme crafting speed, ten jsem ještě naupgradil, to by mohlo být taky dobré. Tak, už by teda neměl být problém, už by to teda konečně měli stát teda nějak jako vycraftit a koukám, že možná bychom si mohli, já jsem si vlastně chtěl říct, že bychom si mohli zase udělat teda větší tu věž, to by mohlo být lepší, aby nás bylo zase víc, jo. 12 a 11, to není zase takový problém, protože ten backpack byl teda docela drahej, ale tohoto má teda 12 a 11 kapacitu, nevidím v tom žádný problém, oni to teda snad jako tady udělají, koukám, že mi zase nabrali teda aspoň nějaký jídlo, takže pojďme něco udělat. Co tak dáme? 7 a 7, já mám 8 jenom, no tak dáme ten stone mining. Ten stone mining by mohl být daleko lepší, no, si myslím. Jinak oni teďko kolik sbírají věcí? Měl předtím 2 a 1 a teďko mají 3, počkej, 4? Ne, kolik mají? Jo, vypadá to, že asi jo, hele, 4 dřeva, nice. A v tom případě by mě docela dost zajímalo, kolik bude teda potom toho kamene, jestli mají teda už konečně 2 kameny, ukáž jeden. A dva, jo, tak dobrý, no, konečně aspoň ty 2 kameny, no, tady konečně nosí, díky bohu za to. Jako předtím ten jeden kámen byl fakt jako úplně na palici. Tak super, máme teda zase větší věž a už nám tady přichází zase další týpek, dobrý, už jsme konečně 3 lidi. už jsme, jak se říká, 3 už je dav, ne? Ne, nebo 2, ne, 3 už jsou dav, mi přijde, nevím, jak se to říká. No nicméně, máme to teda konečně pořešení, už máme teda 3 lidi, děkuju za to. A tohle teda byl konec tutoriálu, takže skvělý, takže máme teda konec tutoriálu. V tom případě, já bych to teda asi viděl na to, že pojďme si teda dát, koukám, že kdybych chtěl teda větší věž, tak potřebuji minimální level tady tohle větší, jo. Tak to bych viděl asi na ten wood storage, abychom teda upgradeovali. Potřebujeme teda hodně upgradeovat teďko, jo. Budeme hodně upgradeovat, potřebujeme naupgradit tohle, potom bych si možná upgradeoval i sekerku a možná i ten pickaxe, ať to všechno furt neustále jde rychlejc. Koukám, že mám teda jídlo teda úplně totálně jako plný, 20 z 20, takže pojďme dát teda wood production, tohleto, jasně, a to asi stačí v tuto chvíli, protože mám teda, počkej, ještě, co tam bylo, ještě někdy něco dole? Ne, to už nedám, to je málo, že jo. Ale dobrý, vidíte sami, že oni jedou jak fretky a to se mi fakt líbí. Oni jedou fakt strašně rychle a jakoby ty upgradey nejstojí tolik, což je fakt dobrý. Takže jako musím říct, že v tuto chvíli já jsem opravdu hodně spokojený. Čuště na to, takže tohoto teda máme teda upgradenutý, jsem za to rád.
A v tom případě já bych mohl dát upgrade teda něčeho jiného. Pojďme dát teda upgrade té sekerky, jo. A ta sekerka je zase víc užitečnější, ať je to prostě rychlejší a nemusíme tady čekat takovou dobu, než prostě on něco namajnuje, jo. Takže tohoto si teda necháme dělat a já bych teda upgradeoval ještě samozřejmě wood production. Máme teda 5 z 20 zase, no, tak to je zase úplně naprtno. Prostě 5 z 20, na to si neupgradu vůbec nic. Super, už to teda craftějí, takže budeme mít teda vylepšenou sekerku, jsem za to rád. A v tom případě bychom mohli dát teda upgrade zase něčeho jiného. Třeba samozřejmě ty věže, ale tady koukám, že 36 až 33. Ježíš Maria, to je tolik, kámo. No tak to je hodně. Počkej, stone storage. Jo, už si můžu udělat i stone storage, ok. A ten pickaxe se potřebuje potom workbench, potom lepší. Kolik potřebuje? Počkej, workbench si upgradeujeme. A workbench je jenom 12 a 9. Takže upgradeujeme workbench, protože to je fakt jako menší zlo a bude mít... ten pickaxe potom snad doufám, koukám mám 8 z 20, tak počkej, tak, nebo 11 z 20, 12 z 20, 13 z 20 jídla, tak počkej, to vezmem, co bychom dali, crafting speed, to bychom možná mohli vylepšit dvakrát, ať teda craftí daleko rychleji, protože to crafting je zatraceně, kámo, pomalý jak sviň, takže potřebujeme, aby teda craftili rychleji. No teda nepřijde mi, že by to teda nějak se jako upgradeovalo, jo, vidíte sami, že prostě je to furt takový zpomalený, takže doufám, že si hoši v tomhle tom pospíše, jo, že čím větší budu mít upgrade, tak tím budou samozřejmě lepší. Dobře, tohle to bychom teda měli, můžeme se teda mrknout teda na ten pickaxe, kámo, 41 a 25, to si ze mě děláš legraci, kámo, tolikhle věcí, no to ne, to ne. V tom případě to spíš vidím právě na tu věž, 32 a 30, to bychom teda mohli dát, jo, 32 a 30, chvilku to teda asi potrvá, než to teda pozbírají, ale bude to pro nás mít ten dobrý účinek z toho důvodu, že budeme mít víc lidí, budeme tady už konečně 4 lidi, což by mohlo být dobrý a bude to zase všechno rychlejší, protože nebudou na to sami, jo, nebudou 3, ale už budou 4, prostě bude to rychlejší, já tomu věřím. Takže já bych ještě teda dal upgrade, pojďme si dát upgrade do něčeho, crafting speed, ne, wood production, hej, pojďme dát wood production, jo, a i ten crafting speed trošku vyupgradíme, mám 6, 5 a 5. To je docela fajn, to by mohlo být asi dostačující. Kvělý, takže máme to zase upgradenutý, můžete si všimnout, že tu máme zase větší rozhled a zároveň nám přibyl další týpek, takže už jsme konečně 4. Paráda, jsem za to fakt rád. Kolik můžu mít dalších jakoby věcí, co tady to, co se mi odemklo? Koukám, stone storage level 2. OK, tak stone storage bychom udělali 33 a 44, to bychom možná mohli. Pojďme vycraftit stone storage, jo. Prostě budeme mít další uložiště a tentokrát to bude uložiště na kámen. Prostě evidentně je to hodně potřeba, počkej, můžu upgradeovat rovnou lidi, takže stone mining a rovnou vezmu i wood production, prostě proč ne, jo, upgradeujeme to pořádně. No a jo, ale vypadá to fakt jako daleko lépe teďko, jakože v tom stylu myslím, že fakt jako jede to rychleji. Všimněte si toho, že já jsem to teďko dal a mám najednou už skoro plnej jako kámen, jo, ta kámen, dřevo. To je jako šílený, ono to také díky tomu, že vlastně jsme to měli jako namajnovaný, já jsem tady prostě to chvilku jako nechal pracovat, aby to bylo prostě rychlejší, ale prostě je to hned lepší, jak jsou 4 lidi najednou, tak je to prostě hned rychlejší, což je fakt paráda. A najednou se fakt lidi přiznávám, že ta hra mě fakt začíná strašně moc bavit, už jen z toho důvodu, že to je vlastně taková ta idle hra, ve který fakt nemusíte skoro vůbec nic dělat, vlastně jenom dáte prostě příkaz, tohle to teďko všichni uděláte a čekáte a jenom koukáte, jak oni to si všechno začnou dělat. Tohle je fakt super, jako taková oddychovka pro mě, fakt se mi to líbí, takže opravdu, jak jsem říkal, pokud byste fakt chtěli, udělám z toho na 100% sérii a uděláme další díl, jo. Osobně se přiznám, že nevím, kolik díl by se z toho dalo udělat, jo, fakt jako nevím, jo. Řekl bych, že tak 2-3. Těžko říct, jo. Hele, takže storage na kámen máme vyřešený, skvělý. A v tom případě vidíte nahoře, se mi tam takhle to nově zase odemklo. Teďko bych je asi nechal trošičku nazbírat teda nějaký jídlo, protože to jídlo by se celkem hodilo. Přece jenom, abychom si je teda trošičku naupgradili. Tady vezmeme třeba tohleto. Já bych je totiž právě chtěl co nejvíc teďko naupgradit a potom bychom si šli zase něco nového tady udělat. Koukám, že už můžu mít fishing rod, jo. Že už asi nejspíš teda budou sbírat nějaký další jídlo, jakože ty ryby. Že budou mít prostě nový jídlo, což je fajn. Ale vlastně potom můžeme i samozřejmě i něco zase jiného upgradeovat, třeba například právě ten tower, i když na to potřebu koukám, že ten stone storage. Kámo,
Kámo, stone storage, 130 kamene, to jste se zbláznili, ne? No tak teďko budu asi nejspíš hodně, ale hodně upgradeovat, jako co se týče ty lidi. Protože to bude lepší, jo. Pojďme upgradeovat teďko hlavně ty lidi, aby jsme teda to měli naupgradený v tom stylu, aby oni fakt jako hrozně rychle prostě to minovali a podobně, jo. Myslím si, že to by bylo teďko daleko lepší, no. Že koukám, že to jídlo se nestačí normálně regenerovat, jak jsou rychlí. To je zase na druhou stranu docela špatný. OK, takže mám 20, já nevím, no, dáme si movement speed. Pojďme dát movement speed, já jsem si trošičku upgradeoval movement. Chvilku to ještě necháme, ať tam nazbírají to jídlo, jako, no víte sami, to se vůbec neregeneruje. No, tak budeme asi stavět, no, tak co dáme? Já chci další věž, stone storage. To se mi zrovna nechcete dělat, no, tak si upgrademe backpack, to bude lepší. Jo, ale jak jsou ve čtyřech, tak která musím říct, že to nahromadili hrozně rychle. Oproti tomu, když tady byl právě jeden ten týpek a dával tam jako fakt jako málo věcí. A teďko máme sbírat hromadu věcí. A jsou tam čtyři lidi, ty kráso, to je tak rychlý, to docela fakt se divím. Takže skvělý, máme teda vylepšený workbench, to je skvělý, ale já jen přemýšlím nad tím, že co mám teda udělat, možná jestli si neupgrademe barák, aby jsme teda měli jakoby více místa na to jídlo, anebo si udělám teda ten stone storage, já fakt nevím, co je v tuto chvíli asi jako lepší, možná ne. Já si udělám sekerku. Uděláme si lepší sekerku, už jen z toho důvodu, že je celkem levná a bude to pro mě lepší na to, abych teda potom minoval nějaký to dřevo, že jo. Takže díky bohu, že je levná a já si rovnou upgradeu teda asi doma zase ty lidi, takže dáme asi stone. Přece jenom ten stone se bude hodit jako daleko víc, no. Kama, ty jedou jak fretky. Jak fretky jedou, to se mi strašně líbí, kámo. Já bych to možná asi i viděl na to, že tady bychom to potom o tom pickaxu, potom po té sekeře, bych to asi dneska ukončil, protože vlastně udělali jsme si nějaký ty základy a příště bychom to tady začali víc a víc rozšiřovat. Oni teďko si to teďko budou teda jako naplňovat, takže já bych možná mohl zase upgradeovat, to bylo fajn. Pokud byste lidi chtěli pokračování, fakt mi to dejte dole vědět v komentářích, v lajkách, můžete sdílet toto videjko, budu strašně moc rád a uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování z téhleté hry, anebo z něčeho jiného. Tak se zatím mějte. Čus.